Ahoj, vítám vás u nového dílu našeho single player let's play ze hry Minecraft modu Yogbox. A v dnešním díle si ukážeme, co jsem udělal v minulém díle. Ten minulý díl měl asi 40 minut a já jsem si říkal, a proč šalzenátore, to je 40 minut, že jsi totální blbec. A pak jsem si řekl, šalzenátore, můžeš to hnedka zrenderovat a dát to zítra na YouTube. Tak jsem si říkal, jo, uděláš to. Podíval jsem se na to a zjistil jsem, že to nemá zvuk. A já jsem si říkal, ty jo, ty to nemá zvuk, no to je tak super, tak tam dám nějakou písničku. A pak jsem si řekl, kdyby to bylo s písničkou, tak je to blbost, protože vy byste nevěděli, co tam říkám. Jsem chytrý člověk, to vám říkám znova. Já jsem na to sám přišel, že byste nevěděli, co tam říkám. To byla blbost. Tak, abych to shrnul, co jsme stack udělali. Udělal jsem stack enchanting table. Udělal jsem si ho. Zjistil jsem, že to musí být oenchantované, abych mohl dát repair. Takže mám Sword of Zephyr. Už jsem si udělal dva enchanting tabley. Jeden jsem zničil a on mi prostě zmizel. Nevím, kde zmizel, nevím, kde zůstal. Otevřel jsem, no já vám to hnedka ukážu, otevřel jsem tak takovou tu věc, kde byly tyto vzácné věci. Já bych mohl zkusit otevřít další, ale mně už došly krystaly, některé teda, ne všechny. Mám tady nějaké krystalky, ale došel mi takový jeden tmavý fialový, takže bych vám to už nemohl ukázat snad někdy jindy. Mám už jich celkem málo, tyjo. Já vím, že jich je nějak 6, nebo aspoň já jsem měl 6 a už se mi zdá, že jsem jich měl celkem hodně. Tuším, že tyto peníze nejsou k obchodu jako s těmito vesničany, už jsem to zkoušel. A tady mám věci, které v tom byly. Tady mám další věci, už se to celkem kupí a těch věcí je hrozně moc. Ukazoval jsem ještě, jak jsem si našel toto, kousek jsme si tady k tohoto stavěli a to se mi tak trošku, prostě jsem si udělal akorát obyčejné schody dolů. No, já bych si mohl pomoct, ne, radši ne. A našel jsem tady opuštěný důl a v něm jsem našel pár truhel, ale v těch truhlách to bylo hrozně moc. Já to na chvilku stopnu, počkejte. OK, tak jsem zpátky, omlouvám se. No tak v těch truhlách jsem tady našel těch artefaktů. Je v těch truhlách úplně neuvěřitelně hodně. Já jsem našel dvě truhly, já mám artefaktů plnou tento truhlu. Tak, ještě abych vám ukázal tamto, o čem jsem to mluvil, kde jsem našel ty věci, jak se to otevírá těma krystalama. Tak to bylo na poušti, to jsem si jako pamatoval, že to je na poušti. Já tento meč miluju, prostě to se nedá jinak vyjádřit. Toto vám ušetří tolik času a všeho. Tak, toto jsem už otevřel, dolů jsem skočil asi 5x a tady se mi zdá, že jsem ten krafťák někde ztratil, ale nevím, no. Je to celkem škoda. No, není tady nikde. To je písek, sandstone. Tady jsou další, tady je další, jeden. Tam je další a myslím, že tu byl ještě nějaký někde trošku dál. Takže mám jich tady ještě pár, ale nevím, jestli náhodou nemají stejné, jakože to. No, uvidíme, to si otevřeme třeba v dalším díle. Omlouvám se, že teda ten zvuk tam nebyl. A říkal jsem si, že možná s tou udělá ještě nějaký střih, ale říkal jsem si, že jestli to takto rychle zhrnu, takže to možná bude i lepší. Tak, a teďkom si musíme doletět domů. Wow, tam ta. To já vůbec nevím, kde to letím. Doufám, že doletím fakt domů. No, já občas dělám takový trik, že vyletím nahoru, schovám si armor. Tak, dobrý, respawnu se. A je to, i když ten armor, no, zase se nějak moc nezničil, no a jsem doma, rychle, nic se mi nezničilo a přišel jsem o kousek levelu. Tak, teď si vezmu crafting knížku, co jsem ještě udělal, udělal jsem si tuto loď, je to velmi jednoduché, já vám aspoň ukážu, jak se to dělá, kdybyste si to chtěli udělat. Vezmete si dřevo, ze dřeva si uděláte, jo, ještě jsem si udělal crafting table 2, ze dřeva si uděláte těch pět lodí, víte, jak se dělají i lodě. Lodě se sedějí, takže dáte dřevo tady, vlastně do takovéhoto loděvého tvaru. Pak máte těch pět lodí a jednu dáte tady a tady. A z toho se vám udělá taková zajímavá loď. Tu zajímavou loď dáte někde do většího prostoru vody a tam se vám udělá tato loď. Je celkem krásná, tak já ji tady nechám. Ještě jsem mluvil o mých plánech, kde bych chtěl udělat můj dům, takže můj dům bych chtěl udělat tady, jenom to tady budu muset trošku zarovnat, což nebude až takový problém a tady si postavím svůj domeček, kde budu hezky vidět na mé vesničánky. Ještě jsem uvažoval o tom, že bych si udělal vlastní vesnici, ale to možná až někdy jindy, tato vesnice se mi celkem líbí, jak se to tady rozrůstá, už tady začali stavět toto, vlastně já jsem uvažoval, proč nestaví, tak jsem s nimi trošku poobchodoval a už začali hezky stavět, takže teď staví nějakou věc, vůbec nevím, co to je a vypadá to hodně zajímavě. Wow, tak toto, tady je tygr, přátelský tygr,
Wow, čau tygře. Hodnej tygr, to jsem nečekal. Tak, tady jsou... No, tak to je asi domeček jejich. Je, tady mají miminko, ryby, jo, tak to jsou rybáři. Oh, vypal. Oh. Tyjo, to je dobrý meč. On do něho hodil blesk, ten meč? To je fakt dobré. Doufám, že mě nezabijí moje vesničany. Tam kočka lovila toho. Aha, tak ne, tak to nic neudělalo. Jo, je hodně silný, je hodně silná ta potvora. Wow. Tak tady si zabijeme hnedka. Jo, to už byl ten oslabený. No, já jsem se zase úplně dělám blbosti tady, když to mi byl jenom schrnovací díl, tak si nechám ty věci, co jsem ještě tak udělal, tyjo, já tak uvažuju, počkej, já se podívám, jo, ještě jsem mluvil o tom, co jsem udělal v dalším díle, tak jsem si udělal Diamond Pickaxe, sekirku jsem přece měl, jo, ještě si můžeme jít pozbírat artefakty, jo, tímto se nelítá, jasnačka, opravím si tento meč, aby jsme tam hezky doletěli, jo, já, tento meč, to je prostě nejlepší věc v jukeboxu asi, tak, doletíme do té věže, nesmíme naštvat blbečka, nebo jako jsme mu dali přes dívku, tyjo, tak cíko, se mi to pěkně kouslo, tak, dobrý, já si teď pozbírám ty artefakty, udělám to šauzinátor způsobem, že to tu prostě všechno rozbiju. Budu tady asi i XP levely, i když na zombících ne. No i když na zombících by to nebylo až tak marné, tyjo. Jak tak teďkom uvažuju, i když jak už je jenom jeden spawner, takže ten už musíš zničit. No já si najdu asi další takovou věž, ta to už je celkem dost poničená. A já to tu nechám a možná někdy něco vykutím, přeci jenom stačí 3-4 spawnery a vám to spawnuje úplně šíleně moc potvor a udělal bych to na... automatické zabíjení, nebo předzabíjení, nebo to nechám manuálně. To ještě uvidím, jak to upotřeba, protože mi vlastně stačí vyenchantit ten, nebo spíš vylevlit ten meč. Jo, meč. Tak doufám, že nebudeme u té potvory, s ním bych se dneska nerad utkával, bylo by to k ničemu. Jo, tady jsou ti pavouci, já jenom nevím, jestli to jsou ti cave spadři, nebo ti obyčejní. Tak, to jsem tak rychle dobře srovnal. Tady je nějaká přilba, že jo, tak tu nepotřebujem, Flame Steel nepotřebujem, já tady vyhazuju obyčejné věci, takže luky rozhodně nepotřebujem, já nerad střílím, stringy nepotřebujem, celuky nepotřebujem, toto nepotřebujem, to taky nepotřebujem, nepotřebujem, dobrý. O jo, toto potřebujeme, tam ingoty to rozhodně potřebujeme. Já bych se chtěl v příštím díle vrhnout na ten Tom Crafting, teda tuším, že je to Tom Crafting, to zase nevím. Tak, tady si toto klidně pozbíráme. Tak tyto věci by se mohly hodit. Tak zase to hezky, jo, tak to. A už ho slyším, takový divný zvuk, teda tuším, že to jo, tak čau. Takže takto. Juhu. Jsi blbeček. Je, on spadl dolů, no chudák jeden. Už jsi nahoře? Ne, ještě nejseš. Jo, my už jsme to tu vlastně vybrali. Tak ho můžeme ještě chvilku štvát. Ještě jsem uvažoval o jedné věci, že bych vlastně tuto sérii udělal speciálně tím, že bych to pokaždé zrychlil. Bylo by to originální a krásné. O tom mluvil i Peťan, že by každý let's player měl být aspoň trošku něčím odlišný, nebo prostě by měl být něčím charakteristicky. A já jsem uvažoval, že bych dělal, jako já bych měl samozřejmě víc sérii, jako mám teďkom, Single Player, Changecraft a takové věci, já to mám opravdu hrozně moc roztočeného. Jo, ty věci si jdu schovat. A že bych to zrychloval, tak se k tomu třeba vyjádřete do komentářů. To by mě celkem zajímalo, jestli by se na to vůbec někdo díval. Ale byl bych tím charakteristický, že prostě zrychluju Jokbox. Jokbox stejně už každý viděl, to je jenom já jsem takový stolec za opicema. Tak si můžu rozmnožit ty sugarcane, to by se mi taky celkem hodilo, protože to bude potřeba ten Tom Crafting. Já nevím, jestli je to 100% Tom Crafting, takže bych tomu neměl říkat zatím Tom Crafting, ale do příštího dílu se to pokusím zjistit, teda pokud neumím lepší plány. A potom Tom Craftingu bych chtěl postavit nějaký domeček tady nahoře. Wow, co to bylo? Co to bylo? Odsud něco odlítlo? Jo, to bylo zajímavé. A ne, tebe nemám rád, ty jsi moc silný. Jo, jsi hodně silný. A mi ubírá dvě a půl srdíčka. Co je toto? Jo, to jsou drápy, že? No, je, nebyla to ona, kuřica. Ne, kačena, kecám. Tak, tady to hezky staví. No, vlastně nic teďka nestaví. Tam něco staví. Ne, tam nic nestaví. Tady něco postavili. No, krásně se rozrůstá ta vesnička. Ještě jsme ji dneska neskontrolovali, tuším, v tomto díle.
Takže se můžeme hnedka podívat, co tady chcou. Nic po nás nechcou, jinak tače mají úplně neuvěřitelně hodně. Oni mají, tyjo, budou mít plnou čestko. Naštěstí jich tady mají víc, které ještě nejsou vůbec plné. A co teďkom staví projekty, tak jich tady. Můžu s nimi ještě trošku poobchodovat. Upgrading, je 45 metrů, 2, construction, slidlidlidl. Zajímavé. Toto po mně potřeboval, já jenom uvažuji, že bych jim ještě dal trošku toho koblu. No, vyspíme se první. Takže, vyspíme se hezky. This bed is occupied, to je krásné. Occupied. Tak, já si vezmu tady trošku koblu. Já už jsem jakože s nima už dost proobchodoval toho koblu. Takže už ho nemám až tak moc. Čus. Tyjo, kde je zase ta obchodní? Jo, to seš ty, ne? Jo, seš to ty. Takže ti dáme trošku cobblestone. Tak, paráda. A zase by měli být o trošku šťastnější. A mohli by být. Uvidíme, jestli je crafting house tady někde staví. Uvidíme, jak to tady kým půjde. Ale jo, už jsou šikovnější, jich tady víc. A začíná se mi to tu líbit. Je tady celkem hezké prostředí, ty stromy, tady mám kousek poušť, mám tady všechno kousek. A nevím, co bych vám víc ukázal, já už jsem dost vymluvený z toho minulého dílu, no i když to je celkem dávno, ale prostě už nevím, co bych tady k tomuto řekl. Děkuji vám za sledování, pokud máte nějaký nápad, jak bych mohl tento Xbox oživit, tak mi ho klidně napište nebo ozvláštnit, pokud by vám nevadilo, kdybych dělal celý díl, každý díl zrychlený, bylo by to rozhodně zajímavé, mě by to nevadilo, byl by tím zvláštní, ale to už jsem jednou říkal. Tak se vyjádřete, pokud se vám tento díl aspoň trošku líbil, nebo ty věci, které jsem tady udělal, nebo prostě všechno, pokud se vám líbí tato série, tak dejte like. Pokud máte nějaké vyhrady, nebo ty nápady, nebo nějaké vyjádření, tak napište určitě komentář. A pokud dáte u nás odběr, tak dejte rozhodně odběr. Dneska jsme právě dosáhli 450 odběrů, což je hodně krásné. Takže se mějte pěkně a ahoj.